Ahoj čtenáři, vítám vás u nového videa. Pokud náhodou nevíte, jak jste se na tomhletom kanálu vůbec ocitli, já jsem Magráta Česneková a tohleto je můj dnešní takeover kanálu Knižní banket. Dobře, a teď vážně. Tohleto video natáčím jenom den před humbukem, zkouším si tady svůj nový cosplay. Musím si zvykat na takové podivné zvuky, co se z něj linou. A taky tohleto všechno tady je poměrně dost těžké, takže rozhodně mám co trénovat. Ale protože se v tom kostýmu vlastně cítím celkem dobře, tak jsem se rozhodla, že v něm i natočím svoje video, ve kterém vám řeknu, jaké knihy jsem přečetla za měsíc září. A pokud sledujete náhodou i můj psaný blog, tak víte, že číslem měsíce září bylo 13. A není to jenom kvůli pátku 13., ale protože prostě těch knih dohromady bylo 13. Ale nebojte se, tohleto video celé nebude až tak hrozně dlouhé, protože spousta z nich byly komiksy a jsou tam i nějaké audioknihy, takže jdeme rychle na to. A hnedka moje první přečtená knížka v září se týká humbuku. Je to Zrádné srdce, což je tedy prostřední díl trilogie od Mary E. Pearson, která je hostkou letošního Humbuk Festu. A já jsem tuhle tu knížku, která má asi 360 stránek nebo kolik, tak já ji mám jako e-book a přečetla jsem ji v podstatě za víkend. To ještě bylo na přelomu srpna a září. Venku bylo hezky, vzala jsem si ji na koupaliště a prostě jsem ji pročetla. Je to druhý díl, takže nemá moc smysl popisovat, o co jde. Je to tedy knížka, která navazuje na Falešný polibek. Setkáváme se tedy opět se stejnými hrdiny a jejich dobrodružství pokračují. Je to prostě typická young adultovka s nějakými těmi intrikami a ku podivu mě to bavilo. Vůbec mi to nepřipadalo až tak blbé a mě prostě baví, když ty knížky mají opravdu promyšlené intriky a to v tomhletom případě fungovalo. Občas tam byly jasně místa, které jsou přitažené za vlasy, ale prostě pořád v rámci toho žánru young adult fantasy mě ta knížka prostě jako taková oddechovka vyhovovala a nemám s ní žádný problém. Jenom bohužel do toho humbuku nestíhám přečíst i ten třetí díl, takže no, uvidíme, co bude dál. A stejně tak druhou knížku, kterou jsem v září přečetla, vám tady neukážu, jelikož k tomu se taky váže taková zábavná historka. Byla jsem v knihkupectví Kosmasu v Perlovce, dávala jsem si tam kafe, čímž děkuji za cenému knihkupci, který se tam o mě tak hezky stará. A začalo pršet. A takže jsem prostě začala jen tak bloumat mezi regály a na co jsem nenarazila? Na Srdce rváče. No a je to komiks, je to prostě jednohubka, krásná sladoučka. Takže jsem si ho prostě přečetla na místě v tom obchodě a nechala jsem ho tam. Tak, Srdcerváči jsou tedy příběh dvou chlapců, středoškoláků, z nich jeden má pokaženou reputaci ve škole, protože se o něm někdy v minulosti relativně nedávné profláklo, že je gay a prostě děcka to špatně nesou. A ten se začíná kamarádit s jiným klukem, který to sice o něm ví, že je gay, ale vlastně sám pochybuje o svojí vlastní sexuální orientaci. Vždycky chodil s holkama a najednou cítí zvláštní city k tomuto Charliemu, neví moc, co se s ním děje. I okolí si všímá, že je něco trošku jinak a prostě je to taková ta story o té první lásce, o tom zamilování a v tomhletom případě je to ještě okořeněné prostě tím, že je to gay vztah a vlastně celou dobu při čtení téhleté knížky jsem měla takový ten pocit jako lehkosti. Je to hodně příjemný, prostě bavilo mě to. Není to něco, co bych si chtěla přečíst opakovaně, takže tu knížku prostě nemám potřebu si koupit, ale jo, jsem ráda, že jsem si Srdce rváče přečetla a určitě se někdy v knihkupectví podívám ještě po druhém dílu. Takže, co mi na té knížce malinko nesedělo? Dvě věci. Jednak ten příběh má jakoby podle mě uměle vytvořený cliffhanger. Prostě je potřeba, aby se tam něco na konci stalo, aby nás to přeneslo a donutilo přečíst si ten druhý díl. Nemuselo to tam být, nevím, celý ten spor, kterým to vrcholí, tak mi připadá úplně zbytečný. Ale možná je to i tím odstupem prostě toho, že už jsem v podstatě dvakrát starší než hrdinové tohoto příběhu. Druhá věc, v jednom místě se tam jedna z učitelek zmiňuje, že naše sexuální orientace by neměla opravdu určovat způsob jakéhokoliv vnímání toho člověka, neurčuje, jestli ten člověk je dobrý nebo špatný, jenom jestli je gay, hetero, cokoliv jiného, cokoliv mezi tím.
A přesto potom na závěr této knížky najdeme medailonky těch jednotlivých postav a ta sexuální orientace je tam uvedena. Přijde mi to zvláštní, zbytečné možná v tomhletom případě, protože jsme o pár stránek předtím byli upozorněni na to, že podle toho stejně toho člověka nemáme soudit, tak co. Ale možná je to ten americký, a trošku teda japonský způsob toho vyjadřování, prostě čtenáři asi mají rádi ty medailonky hlavních postav, takže jo, jsou i tady v té knížce. Není to nic zásadního, prostě jako celek je to taková legrácka, pěkná. Tak a na vlně dobrých, hezkých knížek pokračujeme. Mám tady poslední knížku ze spolupráce s knihami Dobrovský, je to Dívka ve věži, druhý díl Medvěda a Slavíka. Možná proč poslední knížka ze spolupráce, jenom krátce zmíním. Proběhla merenda blogerů, nepozvali mě na ní, takže jsem pochopila, že spolu už nemůžeme nadále spolupracovat. Oni sami mi ten mail potom napsali. Já to od nich beru, prostě nejsem pro ně dostatečně zajímavá. Nicméně, tahle ta knížka zajímavá je a prostě za ní děkuju. Ta série Catherine Arden mě prostě zaujala. Ten Medvěd a Slavík a Dívka ve věži, byť mají stejnou autorku, stejné prostředí, stejné hlavní hrdiny. Mně prostě přijde, že ta knížka je trošičku jiná. Ten Medvěd a Slavík byl takový pozvolnější a víc propracovaný co do vykreslování toho světa. Byly tam i takové delší věty, složitější na vnímání. A opravdu jsem měla problém s tím, že tu knížku jsem četla dlouho. Zatímco Dívka ve věži je o poznání lehčí, o poznání akčnější a prostě svým způsobem bavila mě víc. Je to tedy příběh Vasi, dívky, která se jmenuje Vasilisa, ale protože dívky v tomhle světě to mají fakt jako hodně těžké a jejich v životě mají jenom dvě možnosti, a to buď to jít do kláštera, nebo se vdát svému manželovi, rodit kupu dětí a starat se o domácnost. Jenomže Vasia je prostě svobodomyslná a nechce ani jedno, takže její jedinou šancí je vydávat se za kluka. Takže se z Vasi, té Vasi, stane ten Vasia a Vasia tedy pomáhá zachránit nějaká unesená děvčata, dostává se potom do takového mocenského koloběhu. Mě to hodně bavilo, prostě ruské prostředí, magie a i ta silná ženská hrdinka, v tomhle smyslu ta knížka prostě má co sdělit a já se strašně těším na ten její třetí díl. V září jsem se teda konečně pustila do série Saga, kterou jsem si téměř celou napůjčovala před prázdninami z knihovny, a to tedy díly 3 až 8, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ano, 6 dílů jsem měla, 6 dílů ságy. S tím, že třetí díl už jsem četla v minulosti, takže pro mě to bylo takové opáčko. Ty první dva jsem si pamatovala, takže ty jsem znovu nepotřebovala a potom jsem tady pokračovala dál ve čtení. A musím říct, že na jednu stranu ságu miluju. Prostě příběh dvou lidí ze znepřátelených planet, nebo respektive planety a měsíce, kdy na jedné planetě žijí tedy okřídlené bytosti a používají normálně technické vymoženosti, na druhé planetě, respektive tom měsíci, žijí lidi, kteří mají rohy a používají magii. Mezi nimi tedy probíhá jakýsi válečný spor a žena, tedy okřídlená, a muž s rohy se do sebe zamilují, jsou to vojáci, takže je to v podstatě vlastizrada, nicméně se prostě do sebe zamilují a narodí se jim dcerka. Tahle ta dcerka má tedy jak rohy, tak křídla, je vypravěčkou všech těch příběhů a my sledujeme její dětství a vlastně potíže těch rodičů, kteří musí utíkat, protože v podstatě je chtějí zabít úplně všichni. Jsou tam i nějaké vedlejší postavy a tak. Dále tady, tato je jedna z těch mých nejoblíbenějších, proto mám i její Funko figurku. Inu, sága je nádherně nakreslená, v tomhletom prostě jo, je to láska na první pohled. Příběhově to trošičku kolísá, tam uprostřed jsou takové slabší díly, prostě něco se rozjede, pak docela dlouho přešlapují na místě, nejsou tam žádné zásadní zvraty a v podstatě ten pro mě zatím poslední díl, ten osmý, on končí tak hrozně hezky. Protože v tom sedmém umře poměrně dost zásadních bytostí, až jako jsem si říkala, haha, ještě jim tam někdo zbyde. Ten osmý končí tak hezky, že já vím, že máme devátý díl a já vím, že se v něm stane něco strašného, ale já asi nebudu pokračovat ve čtení dál, protože prostě ta osmička je taková pěkná, no. Takže tak. A od těch pěkných věcí se přesuneme k taky něčemu ne tak pěknému. A to je třetí díl Školy dobra a zla. Tento díl se jmenuje Poslední na věky.
A pokud neznáte školu dobra a zla, jde o to, že jsou tam dvě dívky, Sofie a Agáta. Tyhle ty dvě žijí ve vesničce, která je poměrně blízko pohádkovému světu, a jednou za čas prostě z té vesnice jsou uneseny dvě děti, které začnou chodit do školy dobra a zla. A tohle to přesně se stane Sofii a Agátě, z nich tedy jedna připadne do školy dobra, druhá připadne do školy zla. Fajn, o tom je první díl. Ve druhém díle se to tam všechno semele a školy místo dobré a zlé tak se rozdělí na chlapeckou a dívčí. Tam tedy zase proběhnou nějaké spory a ten druhý díl už sám o sobě mi připadal dost šílený, ale přesto z nějakého důvodu jsem se tedy pustila do třetího dílu. Ten druhý díl jsem četla 3,5 roku zpátky a teďka jsem se tedy pustila do toho třetího s tím, že je to další z těch knížek, co prostě mám strašně dlouho doma z knihovny a už je potřebuju dočíst, abych je mohla vrátit. Co bych vám tak k této knížce řekla? Je to sprskanec všemožných pohádkových a mýtických legendárních bytostí, všeho možného prostě dohromady. A obsahuje to i takové věci, jako jsou prdící vtipy, takže za mě absolutně ne. Opravdu ne, tahle ta knížka se nepovedla a jediné, co na ní je zajímavé, tak v závěrečné části se vysvětluje, jak to bylo s dětstvím Sofie a Agáty a proč vlastně k celému tomuhle tomu příběhu došlo. To je opravdu jediný přínos této knihy a je to ten důvod, proč jsem té knížce nedala 1, ale 2 hvězdičky, protože jsem ji dočetla. A v podstatě za tu dobu, co tedy si uchovávám své vzpomínky v Goodreads, tak můžu říct, že je to druhá nejhorší kniha, kterou jsem četla. Ta první je Cesta poutníka Genius Loci, nebo tak nějak se to jmenovalo. To bylo taky nezapomenutelná blbost. Tak jo, a pokud chcete nějaký pohádkový příběh, kde jsou prostě moderně zpracované pohádky s nějakým přesahem, tak bych vám spíš doporučila Zemi příběhů od Chrise Colfera. Ještě se tady zmíním o jedné knížce, kterou jsem tedy nečetla, ale poslouchala jako audioknihu, přesto tedy ji zmíním i tady. Protože byť je to audiokniha, tak já mám i její tištěnou předlohu. Je to 7 let v Africe, autor Obonete S. Ubam, tady podtitul Příběh českého syna nigerijského krále. Tohle to je knížka, která vyšla na jaře v rámci Velkého knižního čtvrtku, a já jsem ji dostala jako recenzák od Kosmasu. V podstatě se omlouvám za to, že jsem ji doteďka nepřečetla. Až teď jsem ji tedy konečně, když nově vyšla jako audiokniha, tak jsem tedy si tímto příběhem prošla. Proč je fajn mít knížku oproti audioknize? Je to, že ta knížka obsahuje fotografie, takže ta audiokniha je skvělá, ale ta tištěná knížka vám zase navíc dá ty fotografické informace k tomu. Je to tedy příběh kluka, který se z Bruntálu dostal do Afriky, protože jeho matka je Češka, jeho otec je tedy z Nigérie. Ten jeho otec to dotáhl poměrně daleko a vlastně Obonetovou výhodou či nevýhodou v těchto rodinných vztazích bylo to, že byl nejstarším synem svého otce a byť tedy z Evropy a vlastně černoch jenom napůl. V době, kdy jeho otec umřel, on se musel postarat o tu rodinu, protože to rodové právo mu určuje roli tedy prvního syna, tedy toho, kdo tu rodinu musí zajistit po otcově smrti. Takže on tedy z toho Bruntálu se v podstatě téměř ze dne na den, teď asi přeháním, odstěhoval do Afriky a tam musel řešit teda problémy. Uf, jako je to silný příběh. Není to něco, co by vám změnilo život, nějaký životní postoj, ale rozhodně je to zajímavé se na to podívat prostě z toho, že jsou místa, kde mají daleko větší problémy, kde pořád platí rodové právo, lidi věří na juju, což je tedy něco jako vůdu, a do toho prostě lidský život má úplně jinou cenu a vlastně všechno, kultura, komplet, všechno úplně jinak. A teďka prostě do toho zapadne relativně krátce dospělý mladý muž. Takže rozhodně tuhletu knížku vám můžu doporučit, a to jak tištěnou, tak audioknižní. Je to na vás, která forma vám více vyhovuje. Jo, tak to máme doporučení. A na závěr ještě něco odlehčeného. 10. díl Negimi. Jo, zase jsem si musela prostě vzít tady další ze své obsáhlé sbírky. Není to to nejlepší, co se v této sérii stalo, nicméně je to dosti zábavný díl. Začíná Mahora festival a Negi si toho naplánoval hrozně moc, co má stihnout.
A naštěstí tedy mu v tomto pomáhají, jak jsem vám ukazovala v některém z minulých videí, hodinky, které vypadají úplně jako pražský orloj. Tedy ten ciferník z pražského orloje, ne, že by sebou tahal celou tu věž. Takže tyto úžasné hodiny jsou shodou okolností strojem času. Takže díky tomu Negi tedy může pobíhat po tom festivalu víceméně náhodně, akorát se musí, když už pak ví, kde byl, vyhýbat vlastně sám sobě, aby na sebe nenarazil v minulosti, asi by to udělalo trošičku problémy. Co je taková slabší věc tohoto dílu, je tedy ona legenda kouzelného stromu, která praví, že když dojde v průběhu tohoto festivalu k vyznání lásky poblíž toho stromu, tak prostě se k té lásce uvážete až na věky věkův a prostě ti učitelé, kteří o tom ví a chtějí tomu zabránit, tak pořádají takové patroly. Jenže tam se stane, že prostě Negi mu hrábne a místo toho, aby byl na té patrole, tak se v podstatě z desetiletého kluka stane vynucovač polibků. Nevím, jak jinak to slušně nazvat. No tahle ta část je prostě taková jako až moc trhlá. Patří to k tomu žánru. Jasně, že tam budou kalhotky a jiná odhalená místa dívčího těla, ale jinak prostě je to zajímavé v tom, že zase poznáváme další dívky z Negiho třídy a v dalším díle tedy budou následovat další dny tohoto festivalu. Pro mě je to teďka rereading, ale chci potom navázat i na to pokračování, co jsem ještě nečetla. To je pro tuto chvíli všechno. Magráta Česneková se s vámi loučí. A příště už tady zase místo ní bude Alenka, jako vždycky. Čeká nás tedy ještě audioknižní video, to už asi znáte. Tam budu opět mluvit o Obonetu S. Ubamovi a jeho 7 letech v Africe, ale taky o několika dalších super zábavných knížkách. Co čtu právě teď? Mám tam vlastně to shoda okolností rozečtené 2 knížky, obě jsou od Arga. A to zatím poslední knížku Jeremyho Clarksona. A tedy první knížku Sary Perry, která u nás vyšla jako 2, ale ona ji napsala jako 1. Po mně potopa, nebo tak nějak, což je taky knížka, kterou jsem si kupovala v podstatě skoro přesně před rokem. V podstatě první den, kdy vyšla a byla dostupná v knihkupectví, jsem si pro ní běžela a čtu ji až teprve teď. Takže aspoň tušíme, na co se můžeme těšit v příštím videu. Děkuju vám za pozornost, pokud jste dokoukali až sem. A někdy příště zase. Ahoj!